Čus, Švrýka, a dneska u Švrýka se zašel Survive the Night s Maky. Čusík. A dneska, lidi, máme tady, ne že pokračování, ale máme tady zase úplně totálně nový nějaký věci v této hře, protože přidali zase nějaký další dva zabijáky. A jako já jsem si koupil oba dva, jo, teda než ne, jo, ale hlavně jsme si s Makinou teďka koupili nový křiky a nový vlastně tonty, takže můžeme vám konečně ukázat nějaké novinky, no doufám, že se na to těšíte. Věřím tomu, že se vám budou líbit. No, ale my se do toho vrhnout, já si myslím, že na 100% asi dneska ani já, ani Maky, nebo těžko říct, že by si budeme jako zabijáci, já teďka v tuhle chvíli nejsem. Co seš ty? Děláš si legraci? Ne. To si děláš srandu, ne? Zrovna řeknu, že asi dneska nebudem a má instantně Makina prostě se stane jako zabijákem. Jak je tohoto možný? Nevím. To fakt není normální. No dobře, jdem se o to vrnout, pokud se baví, klikněte like, jako vždycky, už tě tady zabijí, už to vidím. No a jdem na to, jinak teda koukám, že já teda... Jo, já mám furt neustále toho kluka, takže já vlastně vám ten taunt nemůžu ukázat, tak jediný, co maximálně vy potom uvidíte, tak bude maximálně to, když mě Makina zabije, jo. Takže mám novej křik. Takže já se potom musím vyměnit toho kluka, abych toho kluka teda neměl už konečně. Takový, jsem na to prostě zapomněl, no, jako logicky, no. Prostě, mě to prostě jako nenapadlo, že vlastně mám toho kluka, no. Já se tady normálně teďka doháním s jedním týpkem. No. A nemůžu ho prostě dostat. To je dobře, ale... Tak já jdu opravit generátor, protože koukám, že tady hře máme opravovat zase generátory. A sbírat zase nějaký ty reliky. Ty reliky sbíráme jako furt, jo, ale... Tak pošlu na něj. Teďko se rozsvítí? Nebo ne? Jo, rozsvítilo se to. Je tady další. Pojď sem! Buď mrtvej! Hlavně nechoď po mně, jo, děkuju. Ne, to nejseš ty, už si myslel, že to seš ty, ne, ty krása. Ok, tak. Ještě byl nějaký divný křik. Ty jsi zase králík? Ne. A co seš tentokrát? No, ten novej. No ale jaký novej, protože tam byly dva nový. S tou maskou. Oh, takže ty seš ten zabiják s, jakože, morovej doktor. Jo. Oh, tak to je super, že vám aspoň Makina ukáže vlastně tohodle jednoho, protože já jsem si koupil právě toho druhého, nebo mám ho equiplý, jo. Nebo tam přidali právě morovýho doktora, toho má teda Maky, a pak tam přidali týpka, který pracuje v IKEA. Jo, všimla jsem si taky. To je prostě ne, ten... Ne, on mě stagnul, pojď sem. To je vlastně ve finále takovej ten týpek z tý hororový minihry, jak je prostě taky v Robloxu, že jo? Maky, nechoď. Ty vole, on furt po mě střílí. Nechoď sem. Ne! Musel jsi zabít mě? Já šla po něm, za to nemůžu, že jsi tam byl taky. Kurňa. Tak já budu asi spektovat, no. Budeme spektovat Makinu, když má takový jako morovej zabiják, tyjo. A... Je zajímavý, že zrovna tenhle ten doktor, já jsem se na to koukal, tak zrovna tenhle ten doktor má jakože schopnost, že může někoho zabít jako na druhý, nebo na jeden hit, nebo něco takového. Jo, to je abilitka, no. Takže to máš na jednu stranu aspoň dobrý, no, kdyby náhodou můžeš to využívat hezky, no. A teďka najít ještě toho jednoho. Už jenom jeden, jo? Já nevím. Já taky právě nevím, že? Jo, jeden. Jo? A víš, kde je teďko? Nevím. Jo, ty jsem slyšel teďko křik tímhle tím směrem, no, jak jdeš? A, ano. To je on, to je Čupka, pojď sem. Aaaa, ti drhá. Ty má na zadku. Parchantyren. Co to bylo, bože můj, jak zařval. Ne. A dobrý, aspoň jsi jako v podstatě to vyhrála komplet celý, to je dobrý. Jo. Celkem zírám. Já taky. Lešrov Viktor, ježiště, tak krásný. Jsem krásná, Vendo. Nádhera je to, úplně nejlepší, co to může být. Krásný. Tak jo, equipnul jsem si teda úplně kompletně jiný věci. Mám teda samozřejmě equipnutýho sama sebe. A equipnul jsem si foťák nějaký jiný, jo. A plus ještě jsem si equipnul vlastně takový ten dortík, jak mám, jakže to je jako svítil, na co se mi strašně líbí taky. No, já jsem survivor, takže aspoň můžem ukázat ty křiky a všechno možný, viď? Jo. Uvidíme, jak to dopadne. Jenom koukám, že už máme, Makina má 40. rank, já mám 41. úplně jako
šílený, jakože hrozně fakt to hrajeme. No a jdem se to vrnout, takže teď jsme to před rovnou sebrali a hele, Maki, poslouchej, jo. Slyšela jsi to? No, něco jsem slyšela. Prostě Amogus. Ježiš. A co máš ty teda, ukáž. Já mám. No to já nemám, já jak Taunt nemám novej, já mám jenom křik. Aha, já myslím, že i Taunt. Ne, to jsem se nekupoval, to mi přišlo zbytečný. Jaj, to škoda, já myslím, že máš i to. Takže, no, sorry. Nevadí, no. Hele, tak jdeme se do toho vrnout, má tady teda, už to začínám prohledávat, teda nevidím tady... Ne, to není zabiják, už to se lekl. Nevidím tady žádného zabijáka a tohle je jedna z novějších map, co tak vím. Vím, že jsme to nedávno točili, že jsme říkali, hele, to je nová mapa, jo, takže... Jo. Můžem aspoň, když tak si to tady plus minus teda prohledat, tady aspoň se beru nějaký ten relik. Okej. Okay. Já se vám tu svítil. Jsem řetí, budu asi mrtvá. Už takhle rychle? Jo. Takže možná uslyšíš teďka nový můj... No jo, něco jsem dál se slyšel, no. Oh no, viď? Jo. Kurňa, zabijáky dej u mě. Kurňa! Jak jsem blízko. Já jsem dal Ečko, jo, slyšel jsi to moje zařvání? Ne, já teďka nekoukám. Sakra. Já jsem měl taky nový zařvání, jsem měl úplně taky jakože zařval, jak kdyby to byla, nevím, nějaký malý dítě, prostě ve. No, takže tak. A jdeme na další mapu, jsem na to celkem zvědavý a Maki teďko před chvilkou zjistila, co vlastně znamená to být tím duchem, takže pokud nás zabijou, tak uvidíte za chvilku to, co ta znamená být tím duchem. Na to jsem fakt taky docela zvědavý. Protože úplně tak náhodou na to klikla a že pejď to našla, viď? No, uvidíte. Já jsem to moc jako nevyzkoušel, já jsem na to jen kliknul a pak ve finále jsem... No já tam byla taky chvíli, takže taky nevím pořádně o co jdou. Ale vím, že se tam pak ukázal jako nějaký, jak to říct, bod, kam mám asi dojít, ale bohužel přestal čas, takže jsem tam nedošla. No, jasně, musíme na tom to mít daleko víc času, takže teďko Maki vyhledávej zabijáka, prosím, jo? Ne. Bych to stihla co nejdřív, jo? Ne, ale jo, jako v podstatě dávalo by to logiku, ale to ještě můžeme vyzkoušet, ale to ne. No, nevadí, jsou tady zase generátory, takže můžeme zase zajít s generátorama. Je celkem škoda, že asi si dneska nevyzkouším toho týpka, jo, tam to tam, to teda jakoby jsem si koupil novýho, což je celkem škoda, ale tak nevadí. Sebral jsem dva reliky aspoň, rovnou tady v jedný bedně a potom zabiják. Chci až tak asi už takhle jako rychle, jo. Já ani nevyfotím, jo, vyfotil jsem ho, dobrý. Radši jsem zhasl. Jsi prostě chtěl fotku, viď? Ne, to ne, já jsem prostě... Jo, já mu zdrhnul? Tak budu je... rád. Já se docela dost divím, že jsem mu zdrhnul. Jo, jinak už mám ten novej Taunt. No, tak ukáž. Tak můžeš ke mně přijít. No, zkus. Door stuck, jakože... aby se tím otevřely dveře, vážně? Asi. Ne, nech mi to, já si taky. Díky, když to seberu já, tak to mají všichni. Ne, no a co, ale já to chtěla sebrat. Já chtěla mít výprachy navíc. Dobře, tak ještě já. Amogus. No. Ačko, okay. To bude moje. Ne, zmetku. Jo. Ne. Já chci... Moje. Ale ne, můj generátor. Ne, já už jsem udělala dva, tak si udělám i třetí. A já chci tak jeden. Ne, kdy to dělají všichni, ne? No, to je mi jedno. Jinak byli jsme detekovaný. Nevadí, to zvládneme. Nežíváme to. Zmetku, ty jsi mi to nemohla nechat. Ne. Nemohla prostě to takhle nechat. Tady obejdem. Tady možná? Generátor? Ne, není. Tady dostaneme se dovnitř. Tady... Já z druhé strany. Taky nic není. No, nikdy nevíš, tady ale je. Je jo, tady, Maki, ty jsi to neviděla. Mám taky jeden. Okej. Okay. Už jim jeden? Jako vážně? Mně přijde, že ty lidi málo kdy chodí jako pořádně dovnitř. No bo, že to prohledávají vůbec, viď? No. To je nic, taková krypta prázdná, možná dole něco, ne. Škoda, hele vůbec nevím. Teda jako... Někdo křičel. Mi přijde, že jsme tady sebrali kompletně všechno, krom teda jedný tý věci, no. Ale, generátor?
Ne, ten už je hotový, všichni už jsou. Ne, jsou všechny hotový. Já to nevím, co dál, já mám najít poslední, no. Teď už asi jde jenom hlavně o to přežívání, no. No. Takže zasínám a jdu se schovat. Jako fakt. Ne. Mně se teďka tady rozsvítilo slunce, nebo hodně jako slunčko teďka je rozsvícení, budem tomu tak říkat, divně to zní, ale najdou úplně, jak to říct, ta plocha, ty obrazovky úplně jenom stmovla a já, co, úplně nevidím. Nevidím, rozsvíci, viď? Jo, přesně tak. Zase jsme byli detekovaní, takže pozor. A nevím, já se asi schovám, nebo já nevím, že tady můžu běhat furt jak do kolečka, že jo. To je takový naprd hrozně tohleto. Začíná mi bouchat srdce, takže jejda, je tady, je tady. Rozsvítíme mu, aby to, nebo rozsvítíme mu. Já jsem mu cvaknul foťákem a on mě zase nevidí. To jako vážně. Mati, no, on tě nevidí nějakou dobu. Ne, ale on už běžel, on má prostě... Nevšimnul si mě. Tak protože nevíš, na jakou stranu si mohl běžet, že jo? Tak jsi takový dezorientovaný. I tak, to je dobře. Já jsem rád. Dobře, já se teda pořídím někdy foťák a někdy tě vyfotím, jo? Pak uvidíš, jaký to bude. Ježiš, to bylo divný. Počkej. Když vlezeš do keře a vylezeš z něho, tak se ti despavnou věci, co máš na hlavě. Okej. Okay. A pak se ti zase vrátí, jo? Ale je to fakt divný. No. Radikal. Amogus. Jsem dal taunt Amogus. Já jsem zalezla v keři, okolo mě prošel ten zabiják, protože šel za klukem, úplně těsně jak metr ode mě a v pohodě jenom prošel a šel dál. On je asi pak nějaký hluchý, slepý, všechno možný, no. Je to fakt divný, no. Jinak, nevím, co teď chtěl říct. Jo, že z Radikala to chčije krev, takže evidentně Radikala jednou trefil. Chudák, má tady krvácí furt. Vidíš, a ty mu ani nepomůžeš. Já bych rád, ale to nejde. To je to nejhorší. No nevadí, tady to asi teda dneska ukončíme, ani jsme vám teda ty duchy neukázali, tak duchy asi vám ukážeme až příště, protože toto video fakt už je docela dost dlouhý, takže pokud se vám videjko líbilo, hoďte like a uvidíme se ještě tak někdy příště, hezky jsme krásně přežili, vidíš to? Ano. Nádhera, to si dám dokonce i fotečku, to se mi líbí. Uvidíme se příště a zatím, čus.